To nemůže být pravda. Show se chystá zahájit, ale tohle tělo tak potřebuju. Je tu někdo? Tohle je perfektní. Kdo to je? Technicky si měl říct, kdo tam. Senci, díky bohu. Můžeš mít jen to, co potřebuju. Takže můžu se tě zeptat o malou laskavost? Tak, jsem si jistý, že víš, že moje show je na začátku. Tohle tělo je tak nový. A ty ses tady ocitl. A já potřebuju, abys mě zvedl. Jsi neměl. Drahý, omluv mě prosím. Já jsem trošku nebezpečný, když jsem hladový. Hladový! A ty jsi tak roztomilý. Takhle já umřu! Senci, kde jsi byl, když jsem ti volal? Mete to si na můj telefonní baterku. Teď, kam jsem je dal? Ně. Díváš se po tomhle, papi zlato. Já musím říct, že jsem tě chtěl překvapit a neměl jsem tušení, jak máš velký boky. Ty víš, že se Metaton zcela přeceňuje. Jo, souhlasím, on není tak dobrý. Bože, on je horký. Já vím, on je nádherný. Metatone, mohl by si rozšířit můj prach na první desku špaget, co jsme poprvé snědli. Porád se pozůstatek. Papi, Láčku, to je hrubé. Já vím, omlouvám se. Já jsem si dělal legraci, drahý. Metatone, Ano, papyrusy. můžeš mi dát naposledy polibek. Ty vždy bude moje věc. Prosím, ne. Chceš něco, papirusy? Já chci slyšet tvoje blbý vtipy a tvůj smích. Papirusy. Malý bráško, prosím. Já jen chci být s Sensei. A dnes ve vařícím pořadu budeme vařit. Špagety! A Cože? já, velký papyrus, budu tím, kdo vás všechno naučí v dnešním pořadu. Přidejte Jdi je do pryč z vody mýho a nechte je. A přidejte špetku soli a zamíchejte to. Míchej víc! Přesně! Připrav se divit mýmu seznamu nápadů, co jsem udělal na dnešní večer sladkému přátelství. Za A, špagety, za B, špagety, za C, špagety. Špagety, co říkáš? Já říkám, že je to opravdu roztomilý. Ale mám něco ještě lepšího. Věř mi, drahý. Za prvé, ty. Za druhé, budeš. Za třetí, pochop to. Za čtvrté, papyrusy. Vidím, že nám jídla jsou opravdu docela zajímavá, ale tak které z nich chceš nejvíc? Není to zřejmé? Všechny? Špatně. Já chci číslo 4. Číslo 4? Ale to jsem já, ty chceš nějakýho papyruse? Kosti nemůžeš vařit, pokud vím. Je to perfektní. Miluji synové. Wow, tak jak to jídlo chutná, Metatone, zlato? Je to chutná cukrová lebka. Já nepotřebuji nic. Děkuji moc. Senci! Čau, vy dva. Nezdrav nás, a od kdy jsi přesně tady, bratře? Protože jsem tady od samotného počátku a zvířátko Kámen taky. Ne, zvířátko kámen. Jo, a zvláště zvířátko Kámen. To trapnější snad už být nemohlo. Poslouchej,
Mně nevadí, že na tobě visí můj brácha. Ale víš, pokud budeš mít nějaké divné záměry, nebudu se bát. Sevři mě víc. Co to kurva? Takže čau lidi, já bych vám chtěla hrozně, ale hrozně poděkovat za to, že jste přesáhli hranici 500. Je to sice málo, ale já jsem spokojená. Ale když se podíváte, 500 lidí je hrozně moc. Kdybyste je dali do jedné místnosti, wow, prostě wow, hrozně moc vám děkuju.